Chci podkladovou bázi pod make-up bez silikonu s kyselinou hyaluronovou a s rozjasňujícím efektem. Potom make-up, face and body v odstínu C1. Jo, a micelární vodu. Ta se vždycky hodí. A ta minerální voda může být jemně perlivá? Neriskuj minerálku pod stromečkem. Zapisuj si svá přání včetně obrázků a odkazů na volovishlist.com, odkud je snadno nazdílíš celé rodině. Tak vyzkoušej volovishlist hned teď a dej s Bohem nevhodným dárkům. No tak klikej, klikej! Přece si takovou superapku nenecháš ujít. Volovishlist je zdarma. Na co čekáš, až máma zase zbytečně utratí za dárek, který ti bude líto vyhodit?